Miláčku? Víš, kdo je Filip Grznár? Znáš Filipa Grznára? Nějaký debil, co tě sere. Ne, počkej, už se to... Ne, kdyby se párkrát do sebe rejpněmo to, ale on je takový jako svůj, ale... Ale, počkej, jak jsem to přišla tady na tohle. To jsem vůbec ne to, ty vole. Tak slyším, jak se bavíš, tak... No jako tak on párkrát, on něco napsal, ale jako přímo až takhle bych to neřekl, jako párkrát si rejpnul nějak hnusně, ale my jsme spolu takhle jako, že si občas napíšeme a v pohodě, víš? Ale jenom, že kdybys nevěděla, jak vypadá, tak právě tady v tomhle seriálu on hraje. Pevnost Bojard a on tam právě, jestli víš, který je pak klíč? Který to je? Tak to je Filip Grznár. Tak ještě navíc hezký. Jo, jo, jo. Co? Patrně jako ženská, jo. Patrně. No, my si užíváme dál prasečáku, tady jsme to trošku vyklidili, snědli jsme pár kokín, máme tady tuhle blbost a pomalu se asi vrhneme tady do těchhle volovin. Už je 12 hodin, takže musíme začít žrat i tady. A uvidíme. Ty vole, paklič pochcanej tam jakýsi. Co pak to tady, mámo, chystáš? Teďka v prasečáku, tyjo, bych se pobl. Jsem to teďka zkusil, paní Aramo, ale jsem se pozvracel. Ale je to dobrá volovinka. No a teď už tady mám další pokrm, další dobroutku, další kokino. Tady ten dortík se vlastně mohl jít v kuchařce, jak jsme vařili. Pak tady máme tu kuličku, marcipánovou, tu jste taky mohli vidět, jak jsem s Peťulínou udělal. A trubičku, tak pojď skákat. Za chvíli, to si musím pustit hudbu. A ti, dobře, dobře. Tak já jdu papat. A tohle ti něco, mámo, říká? Majtek vaší matky za blbosti. Brickberry, taky bomba. Určitě doporučuji všem, co mají rádi South Park nebo Griffinovi nebo něco takového. Fakt bomba, chlávačka. Já už tady pomalu dojídám, kokínka. A jedeme dál. No já tebe taky miluji, budeš pořád. Je nějak před druhou hodinou nebo kolik, to je jedno kolik přesně. Nějak před druhou, já jsem přežraný prostě úplně už k prasknutí, úplně těžce. To samý Peťule, mamina. A prej, že aby to ze sebe nějak dostala. Tak. Aby to ze sebe dostala a mohla jíst dál. Začala dělat tady tohle. Nevím, jestli to chápete, nebo co se tady kurva zase děje za pičoviny. Ale... To už tady tak skáče, tak 10 minut, jako to, já jsem to teďka zapl, ale... Já tam mám temný duše, nevím, jak to vidíte. Temný duše, tam u kováře jsem a... To tady dělá takový voloviny. Mám ho v pořádku? Jo. Všechno v pohodě? Infarkt nemáš? Ne. To jsi teďka hnedka letěla na záchod, ne? Jak jsi tady skákala? Ne. Já se vyjechám. Tady skáčeš skoro 10 minut, nebo tak dlouho, to je... Bych na tom vydržel kurva tak 2 minuty. No tak to vidíte. Místo, aby se válala, když má jednou za 14 dní volnej den. Nebo teďka jsme to měli vlastně po 17, ne? No po 18. 18 je ten prasečák, teďka to bude něco 14 dní. Prostě co druhou sobotu ten prasečák, ale říkám prostě... Vlastně si já všechny dny tak nějak jako, no jako kecal bych, že úplně jako něco extra dělám, ale každý den prostě mám, ať už ten nějaký náročnější trénink, tamto pičoviny, píšu plno tréninku jídelníčku, ale vždycky, když mám prasečák, tak prostě prasečák a volnej den, cheat day, cheat meal a tady tyhle pičoviny, nebo jak se to nadává, to prostě znamená, že nebudu vůbec nic dělat celý den, dějte se na mámu, tak úplně, proč ne, aspoň se na co koukat, že jo, tady,
skáče, jak se jí tady nakrucuje řiď, jak tady houpe se zadkem. Proč ne? No a my jdeme papa dál, já se jdu opět trápit do temných duší, do Dark Souls a jdeme opět jíst. Pak se asi podíváme na jeden filmek, večer se podíváme na nějaký horůrek, ale jo, dneska to půjde. A brutálně, jak jsem žil na té, no, tady to moc nejde vidět, nebo ono přes tu přední kameru, ale mě opravdu lezou žíly jako úplně všude, jo. Jste žilnatost, jak jsem nacukrovaný, tak to je úplně fest. Dobrý, ne? Dobrý, ještě druhou nohu zkusíme. Obě dvě nohy. Nevypadá to špatně. No nic, jde něco dělat. Rakovina. No, máma nám vytuhla, jak chvilku skákala, už teď jsou přesně 2 hodiny 6 minut, až to ukazuje dobře, tady ta časomíra. Takže paní mámka chvilku skákala, pak se půl hodinky dívala na televizu a teď usla. No a já jsem dostal chuť, páni a dámové, já jsem dostal chuť na Magnum. Dáme si magnum a ještě předtím si dám jeden rohlík. To je kombinace jak kráva, že? Rohlík a magnum. Klasický, obyčejný rohlíček. Kurva. Ale někdo se nám probudil. Medvídek. Ty spínkala z chvíličku. Jo. Unavený. Pro co pak si jdeš? Ještě nevím, něco dobrýho bolí mě v krku. Tak asi budu muset sníst všechny nanuky magnum, co se dá dělat, ještě tam si... Jeden jsem si vzal, já tady ten bílej, Petulína si vzala ten... Co? Ten černý má otáčenou pusu, to je tak půlku, to asi neuvidíte, ale... Otáčenou papolu. No, jdeme papa dál. Co chcete jiného dělat, prasečák? To Magnum je tak dobrý, sice to stojí 40 korun nebo kolik. A tady za to M-ko, nevím, jestli ho vidíte, jo, vidíte určitě to M-ko. Za to to prostě stojí. No, v televizi si sní, je 14 hodin nějak 15 minut a teď někdy by měl mít právě fight Bejr s Grznárem, to ne, to až potom, nebo ani jak to vůbec mají ti dva Bejr s Grznárem, ale Bejr se Pstruhem. Psali jsme si včera, říkal mi, že jakmile fight skončí, takže mi napíše, jak to dopadlo, zřejmě to nebudu moci publikovat dál, ale říkal, že mě to řekne. Takže jsem zvědavej, kurňák, tohle dopadlo nebo dopadlo. Bejr versus, ty vole, Pstruh. Bude hodně zajímavý. Každopádně myslím si, že úplně v pohodě. Myslím si, že úplně v pohodě Bejr vyhraje. Ale třeba se pletu, no. Jdu jezd dál Magnum koukat na Simsny a čekat, než mi Aleš napíše. Tak, je nějak po třetí hodině nebo kolik lehce, stále koukáme na Simsny. Petil už se tak nějak probudil, už tady zase lítá. A zrovna teďka dole, ty vole, co je tady takový bordel. Ježiši Kriste, tady je to zajebány od sladkosti. A miláčik dole chystá nějaký papu. Už to máš miláčik, pojď nahoru. Mám tam indiánku, úplně miluju indiánky. Já už ti to nesu. A ti. Máme tam indiánky, co jsem si namrčel, indiánky a marcipán. Tady to má. Co chceš? A... Chci si papat? Dobrá chuť. Ha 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 ha.
Teď si můžeš kousnout. No co, no je to vtipný. No a ty jsi poznal papejkáňku, popuj, popuj, popuj. Jako dobrý? A teď jsem říkal, že je tady bordel, jako mámo. Bude trošku větší. No. No. Trošku jsi se nám umazal, chlapečku. To nevadí, já si myslím, že se toho nikdo nevšimne. Taky myslím, že víš co, jíme sladký, taky normálně se lehce upatláme, jako víš co to je. To se stane prostě, jako, to nevíš. Když to ani tričko si z ní zakýdali. To... No, to jako není nic neobvyklého. Prostě víš co, sem tam ti něco kýdne, sice to mám až normálně v oku, jako na tým, ale to se stane, že se občas člověk jako zašpiní. To je jako úplně normální a... A jako kurva fixa, to jsem nečekal teda, Miláčku, jako. Jakože mi to, jako... Když se to plpla na pusu, ale mi to rozmáže po půlce ksichtu, ty vole. Jako, no tak, jako. To máš pletivou. Dobře, vlastně. Dobře. Co to kurva. Já se musím jít umýt. No a budeme jíst dál, teda jestli zase máma nebude nějaký pičoviny, ty vole, dějte se na mě, jo. Já jsem teďka říkal, že tady je bordel, vidíš, jak je to tady zašpiněný? To je asi můj nanuk. Tam. Tak ještě než přišel, tak říkám, že je to tady zajebané, no tak jako teďka už je to tady jak tyhle po výbuchu, Armageddon. Kurva, no co jako já to uklízet nebudu, že jo, takže jako, no nic nejde, no nic, já si to jdu mít z hubí a budeme papat dál, no jinak fight s Abstruhem, jak si myslíš, že dopadne zápas Bayer Abstruh, nevíš ani jeden, kdo je, že pořádně, takže. Ty vole, já jsem prohrával teďka zrovna. Takže jdeme papa dál. Kdo jsi ho předtím měla? No, já jsem nevím, tady radši. Všude, to je možně. Hrozný.